Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 62. 59. 8. 57. 37. 67. 9. 71. 6. 11. 63. 49. 7. 31. 21. 16. 47. 69. 36. A číslo 52. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 1, 1, 6, 5 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.